počítačoví hackři, internetové komunity, ale i vládou řízené organizace. Byl to nejspíš největší útok proti internetu v historii. V kyberprostoru se odehrává novodobá digitální válka. Blaster byl první červ, který skutečně předvedl, že takovýhle útok může zasáhnout společnost a normální život. Bojovníci na webu. V pátek ve 20 hodin na CS History.